Ahoj. Čau, baby. Vítám tě tady na horoucí židli. Vítám tebe. Jsi připravený na moje otázky. Yes, baby. Jak blázen. Rozjeď to. Dobře, můžeme začít. 10, 9, 3, 2, 1, star. Přeskočila písmena. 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 Přeskočila písmena. Přírodní nebo umělá prsa? Yes, takže já se k tomu vyjádřím. Mm-hmm. Já jsem se k tomu vyjádřil už v jednom našich podcastů, skvělejch. Mm-hmm. Já jsem pro přírodní prsa, mm-hmm. ale když jsou dobře udělaný umělý prsa, mm-hmm. který nevypadají tak uměle, který jsou jakože takový ty stojací moje balóny, hnusný, je to v pohodě. Ale já mám asi úplně stejný názor. Mm. Jakože je za mě top přírodní, ale pochopím, že prostě ne každá holčina může být spokojená. Je obdarovaná. Tak jako my jsme chlapi, nejsme tolik obdarovaní kolikrát. Kusíš kozama. Jako... to já jsem. Já taky to začínám být. No. Učte toho druhého za prsa. Jo, tak se jí zrovna. Ale já mám plný ruce práce. Top 5 nejhorších influencerů v Čechách. Já řeknu, kámo, já mám hned jedno. Tak řekni. Já nevím, jestli to je influencer, nebo co to je, ale je to Raigo. Ho nedávám do člověka prostě. Je mi to jedno, brácho, pokud to slyšíš a vidíš, tak nemám tě rád, promiň. Prostě je to tak a nedokážu prostě nijak tvoji osobu prostě zkousnout, sorry. Je to tak. Jako budeš hejter nebo nebudeš? Jakoby můžu říct, ale nevím, jestli chci říct. Já... A to je na tobě, kámo, jo, já jako asi... jsem... Takhle, je spoustu lidí, který nějakým způsobem nedávám, ale zároveň dokážu přijmout to, že to prostě dělají a že i oni mají třeba nějakou svoji... Velká politická odpověď. Fanouškovskou základnu. A třeba věřím, že i já můžu být pro někoho neoblíbený, to asi bych nechtěl někde koukat na to, jak někdo o mě mluví, takže to ani já nebudu dělat těm lidem. Já to klidně dělat budu. protože mě lidi taky nemají rádi, taky mi to řeknou, a ne, že by se mi chtěl být, jakože jim to dám sežrat, ale mm-hmm. nemám problém říct, když mi jako někdo vadí. Ale jako influencer mi prostě třeba nesedí ani Kuběnka, kámo. Mm-hmm. To je influencer, kámo, který vlastně, někdo to teď říkal, že vrhá hrozně špatný stín na, jako na gay lidi, kámo. Víš, jakože ne všichni jsou takový, jako je on, a že hodně lidí bere to, že všichni musí být jako on, a já si taky myslím, jakože že to není dobrý influencer. Víš, ale pět jich dohromady nedám. Mm-hmm. Sorry, baby. Kteří rapero v Čechách není real? Já nevím, já jako tady s těma klukama já je moc neznám a já neposlouchám moc jako českou hudbu, takže... Jsem poznal spoustu raperů a musím říct, že s těma, se kterými jsem já měl možnost mm-hmm. se poznat živě, tak mi všichni real přišli. A mě taky, já jako já co nemám... mě trošku, co ne, čeho já nejsem úplně jako fanoušek, jsou potom takový ty rapeři, který vzešli třeba jako z toho YouTubeového prostředí, jo? A chápu. Toho, víš, jakože když tenkrát chápu. Prostě se dělal youtubering a tak prostě jsi byl youtuber a začal si repovat a hned si měl vlastně fanoušky. Hned si měl vlastně jako, přišlo mi to zadarmo, ale na jednu stranu taky prostě nemůžu proti tomu nic říct. Třeba ty kluci jsou fakt real, třeba prostě jenom tu cestu měli jinak udělanou. Mně to přijde, že pokud chceš být úplně real rapper, tak prostě bys si to měl... Fakt jet od začátku. Co by o tom druhém veřejnost neměla vědět? Já si myslím, že víme, že třeba jsou věci, které se i vystříhnou ode všech, aby mě nikdo nevěděl. Kámo, tak jsi normální. Ale nemusíme se o tom bavit. Já si myslím, že Jara je dost otevřená kniha. A myslím si, že neznám moc lidí, kteří by šli z kůží na trh tak jako Jara. A musím říct, že i v Jarovi společnosti se já chovám dost jinak, než se chovám normálně. Takže ten člověk jakoby... Já můžu za to, že ty jsi idiot. Já neříkám, že za to můžeš, já jenom říkám, že jsem vedle tebe prostě hodně svůj, kámo. A říkám věci, které bych třeba nemusel říkat. Prostě ale neříkáš lež. Co je nyní trend a za 5 let nám to bude připadat trapné?
tak hned ti řeknu, jakože, co je nyní trend a připadá, mně to připadá i teď trapný. Viděl jsem to na TikToku a je to, oh heart, oh heart, oh heart, ice cream. Viděl jsi to? Viděl jsi to někdy? Viděli jste to? Hoši, já jsem tohle v životě neviděl, dělali se tam živý vysílání a hrozně tam lidi jedou to, jak oni jim posílají ty donaty, nebo já nevím, jestli to jsou donaty, to by ty bývaly na YouTube, ale posílají jim ty dárky a to jsou třeba právě zmrzliny, a různý takovýhle věci. A oni dělají jako, že to dělají. Oni, Rose, Rose. A takhle to je. A to si myslím, že za 5 let bude ještě, jako, že to bude úplně trapas, kámo, že, si, že to vůbec nikdo dělal. Taky spoustu věcí, kámo, třeba úzký kalhoty, pičo. Teď jsem to chtěl říct, že třeba... Úzký kalhoty, vole, já jsem myslel, že to nikdy v životě nezmizí, pičo, oni teď nosejí, vole, normálně takovýhle kýble, no, vole, ale zase na druhou stranu nosí se i teď úzký kalhoty. Ale jako už ale víš tolik, co, jako, ale počkej, víš co byl trend? Jsi mě brutálně znevolil. Neskutečný, bráško. Měl si tam něco a chtěl jsem, aby to šlo pryč. Ale víš, co jsem si uvědomil? Co? Třeba mohle teď, jak koukám na Beckhama, jak všichni nosili ty kohouty. Jo. Debilové, blbý, vypadali jste všichni jak idioti, jenom jemu to slušelo. A já to taky nosil. No, já taky. Jo. A vypadal jsem jak úplný trotl, kámo, a měl kudrnatý vlasy a jebal jsem si je do středu. Jaké kauzy v bulváru vám přišly nejvíce bizarní? Janomír Soukup, Agáta Hanychová. Za mě. Nebo Agáta Prachařová, nebo Agáta, já nevím co všechno. Ona má 9 asi. No, ale jakože já vůbec proti ní nic nemám. Mně třeba jako někdy přijde, jako, že to je docela super baba, ale spíš proč ty vole? Furt dokola jako? Proč? Já to nevím. Kdo vás v českém showbiznisu nejvíce zklamal? Atmo Music. Mě taky. Asi je to Atmo Music, no. Nejvíc mě... Cože? Takže abych to rozvedl. Asi mě zklamalo uskupení Atmo Music, to bylo největší zklamání mého života, protože to byl projekt, kterýmu jsem tak strašně moc věřil a myslím si, že za tak krátkou dobu působení na scéně si vytvořil úplně neskutečnou jako fanouškovskou základnu, měli jsme úžasné koncerty, mohlo to být fakt veliký. Já se nebojím říct, že kdyby se to uchopilo tak, jak mělo, tak to mohlo být teďka něco jako je třeba kapela Mirai nebo tak. A já jsem součást toho zklamání, kámo, já chci jenom říct, jo, tak my to víme, kámo. Já nevím, vole, tak jako když mě nenecháš mluvit, já vím, že jsi díl na scéně všechno, ale já si myslím, že jsem dost velký chlap na to, abych si taky něco řekl. Za mě zklamání třeba, že skončili Nightwork, kámo. Já jsem je miloval. Baby. Dejte si teď pěvecký battle a každý zaspívejte svůj nejlepší song a vyzvěte lidi, aby v komentářích hlasovali, kdo to dal lépe. Tak zpívej. Začni ty. Moje srdce brečí za tebou, nemůžu zapomenout, ne. Moje srdce brečí... To je všechno, já jsem to splet. Tak pojď. Tam, kde krajina končí, já slyším tvůj hlas, kde se labutě loučí, tě uvidím zas. Přesto doufám dál a spěchám je hvězda. Takže, dámy a pánové, hlasujte, kdo to zaspíval líp a kdo má lepší hit. Já si myslím, že lepší není ani jeden, protože oba dva jsou nádherný a krásný. Je to tak? Jo, já si myslím, ale... Čum, pojď, řekni to. Trošku vedu. Ukažte. Pojď ty. Kdo z vás dvou je vtipnější? Já. Vidíte, a tady se určitě ne... Začíčte nejvíc, jak to dokáže. Vyhrál jsem zase. Vymyslete nejvíce sprostou větu a řekněte ji do kamery. Nejskurvenější píčovina vymrdaná děvka, která prcá s děvkama, s který mrdali se špínama, který šukali kokoty. Mrtko, kundo z ryby, vypíčená mršino, zasraná debilito, skurvená hlavo. Já myslím, že už tady nikdy hrát nebudem. Jsme tady nebyli, ani tady nebudem. Tak, jdem. Jakube, jaký je Jarda otec? Úžasný. Já kdybych měl takovýhle tátu, tak jsem nejšťastnější dítě na světě. Je to skvělý, že jste to dali hned po tý. Doufám, že to nebude navazovat. Kdyby jedete na rande s Natálií Kočendovou.
Kdo z vás by měl větší šanci jí zbalit a proč? Já si myslím, že já. To je snad jasný, ne? Já si myslím, že já, ale já řeknu proč. Že byla s Lakym a on byl taky cigán. To je nejasný, vole. Že se neboj cigánu. Tak. Kolik ten druhý podle vás měsíčně vydělává peněz? Já si myslím, že Kuba vydělává třeba 170 tisíc měsíčně. Já myslím, že Jára udělává třeba 320 tisíc měsíčně. No, máš pravdu. Tak. Jaké nejvíce insight věci jste se dozvěděli o reality show Love ISLAND 0? Hele, ty vůbec já nevím, asi jako úplně insight věci nevíme moc. Máme jakoby, jseš fakt kripl, kámo. Jako máme... Kámo, ale když oni o nás vědí, že my to víme, tak co budeme lhát, jako? Jako tak, když ty lidi... Víme všechno. Tak když ty... Víme prostě všechno. Takhle. Já jenom chci říct. Já vám chci říct. Takhle, my si nebudeme na nic hrát. Kámo. My víme všechno, ale umíme s tím zacházet. Nevíme všechno, nevíme. Jo, co třeba nevíme? No, to, takže... co nevíme, že jo. Tak já mám pocit, že víme všechno. Kámo. Kdyby vám zavolala Natálie Kočendová, že s vámi chce něco nafotit na svůj OnlyFans, šli byste do toho? Ne. Ne. Protože by tam šlo vidět břicho jenom. Třeba vocet pocet, jo. Jenom vocet pocet. Já taky takhle vocet pocet. Má Refu nějakou špatnou skladbu? Refu? Tak to je úplně, jo. Já myslím, že Refu má hodně špatný skladbu. Kámo, já myslím, že Refu má hlavně 1000 přezdívek. Protože minule mi říká, hele, přijde ještě se vyfotit ven Refule. Jakube, kolikrát jsi viděl nahého Kubu rybu? Kámo, to třeba milionkrát. Jakože, to byl, tak jako kámo, on chodil víc nahatej než oblečenej, tak vole, jako to je těžký. Bo. Řekněte mi recept na maďarský guláš. Tak já ho řeknu. Já jsem vlastně vyučený kuchař a ho můžu říct úplně od začátku. Tak je tam paprika. Je tam hlavně... Hovězí. Můžu, prosím tě. Kámo, tak mluv ty je jenom, pohodě. Je to cibulo-paprikový základ. Jo. To vím, no. Protože vlastně začínáš, osmahneš si cibulku hezky do hněda, jo, uh-huh. A hned zaprášíš to tou paprikou s tím hovězím masem krásně, uh-huh. Jo, necháš to takhle. A podlejváš, ne? Zaliješ vývarem, kámo. Ježiš, co chceš podlejvat, mare, tak já bych si chtěl žrát ten tvůj guláš. Takže tak, pak se to zahustí hezky, jo, dáš si k tomu knedlíky nebo chleba, já to mám u nás chleba. Já ne. Jo, takže tak, maybe. Řekněte mi nějaký vtip. Naběhne drogová mafie do jednoho baráku, kde byl takový mejdan, jako, že jim tam chtějí zabavit drogy a říkají tak, teď zabijeme všechny ženský a znásilníme chlapy. A teďka tady chlap jako zvedne ruku a říká, hele, nemyslíš si, že jsi to řekl naopak? A najednou se vozil vzadu takový jeden klučík a říká, já si myslím, že pan Escobar asi ví, co má dělat, když přeloupí jakoby barák. Přeloupí. Cože? Kámo, přeloupí barák! Já jsem ani neřekl, že to je ten Escobar, já jsem to takhle doma leží frajer, ne, a slyší úplně jak bouchá, vole, úplně to, ne, jak nahoře prostě sousedí prostě šuk. A on si říká, ty vole, tak ty má hezký večer. Prostě bomba úplně, víš, a opět to tam dělá. Víš, to tam jede. Prej, no a pak druhý den ráno jsem se dozvěděl, že stará babička takhle bouchala tou hůlkou. No to tam, já jsem se cítil hrozně blbě, protože jsem si na to vyhodil. To říká Kozub. To jsem slyšel, no. Já jsem slyšel od něj. A ještě mám jeden. Takhle jsou dva ty, ne? Dva kámoši dělají spolu, vole, na tý. Na staveništi a vole, já jsem takhle na tom lešení a ten frajer je až v šestým patře, ne? A on na něj křičí. Já nevím, jestli jsem ti ho neříkal. A on na něj křičí, prej. Láďo! Láďo! A on na něj, hoď mi metr! A on, počni mi ho nahoru! A on, hoď mi metr! A on, prej,
A on na ně. Hoď mi metr! A on na ně. Kámo, frajer jede dolů, ne, úplně nasraný, říká, Láďo, můžeš mi říct, co děláš, já jsem potřeboval poslat ten metr nahoru. A on, máš ho v kapse, ty čura. Jardo, jakou skladba z tvého nového alba LOVESTORI by si měli jít lidé po tomto rozhovoru pustit? Jsou to vlny. Je to 100% skladba vlny, kterou jsme složili s Kubou, nahráli, naspívali a když jsme ji hráli poprvé na život, tak to bylo hrozně dobrý. Bylo to moc dobrý. Já docela si divím, že to Evropa 2 nehraje. Protože je to fakt jakože Evropa 2 song. A dělal to Nikolas Bytkovský nám pomáhal. Jo. Úžasný člověk. Jo, máme tě rádi, Nikolas. Kubo, proč jsi měl delší pauzu v hudbě a ve veřejném prostoru? Myslím si, že za chvíli bude vycházet dokument o kapele Rybičky 48 a tam se to můžete dozvědět, takže... Ne, tak bylo to prostě složitější období. Jaké máte další hudební plány? No, pojď. Já teďka vydávám AP album. Bude to vycházet nakonec s dvouma klipama ještě. Myslel jsem si, že jenom s jedním a nakonec song, který se dodělával jako poslední na AP, mě tak strašně moc bavil, že jsem se rozhodl, že udělám videoklip i na ten song, takže mám teďka už natočený dva videoklipy, budu je postupně nahazovat. A i hned po vydání AP alba už je v procesu i nová deska, která si myslím, že by mohla být do roka a do dne. Myslím si, že jsem chytil takový druhý dech v té muzice, takže doufám, že toho využiju co nejvíc teď. Yes, já budu určitě dělat deluxe alba, takže deluxe verzi, kde se přidají třeba 3-4 songy, ještě možná namrou nějaký feety na trackách, které nejsou. A mám obrovský projekt, který plánuju na březen. A myslím si, že nikdo to tady nečeká. Nebude tak obrovský pro lidi jako pro internet a pro širokou veřejnost. Je to něco, co tady ještě nikdo neudělal, takže já doufám, že toho budete všichni součástí. A asi klidně si myslím, že bychom chtěli v létě udělat zase tour, ne? Stopro. Protože se nám moc líbila. Jaké nejvíce inside věci jste se dozvěděli o reality show Survivor? Třeba jsme se dozvěděli výbornou věc. Já řeknu přímo tu věc, protože jsme ji říkali i v podcastu. Mm-hmm. Já jsem to teda nevěděl. Já jsem nevěděl, že ten ostrov funguje pro více... Jakoby reality show, pro více zemí. To já jsem vůbec nevěděl. A právě nám to řekla ta jedna holčina, že jednou tam přišel nějaký Turek a Kuba jí řekl, prej, no třeba si někdo objednal Turka. Jo, to byl první díl s naším hostem. Takže to byla taková inside. No. Proč vám to tady teďka jako propalovat, když můžete si zpětně sklínout všechny naše díly, které jsme měli na reality show podcastu se všema? Ze Survivoru. Hlavně na Hero Hero. Vůbec nechcem peníze. Kluci, měl by jít Martin Konečný ze Survivor do Clash of the Stars. Ne. More, však ty už buď doma, Martine, neblázni. Už ne. Však ty jsi instruktor z Prévidze, bráško. Ty tam v Prévidzi buď a tam to zaříž. Nezařizuj nic Clash of the Stars, jak si uděláš ostudu, brácho. Šli byste do reality show Fear Factor. Ty vole, Fear Factor, kámo, Kuba zrovna je člověk, který se bojí vzduchu. Kámo, byl jsem u něj doma, když začal bouška. Tak kámo, ale to nebyla bouška. Tohle nebyla... Kámo, tak přiznej, že viděl jsi něco někdy takového? Já jsem viděl. Viděl, jo? Kde, kámo? V televizi. No, v televizi. A to je co jiného, než když jsi prostě bezbraný na balkóně zavřený, vole, jenom za takovouhle tenkou... Zdí, vole. Jasný, vy máte takhle tenký zdi, ne? Proto vlastně ten soused furt bouchá, ne? Na jakém nejdivnějším místě se vymočila? Já nevím, já chču všude. Já taky. Já nevím. Nejdivnější místo? Bych chtěl se spokojit někde. Jo. Jednou po koncertě. Na hotelovém. Možná bychom o tom neměli mluvit, bráško, zase. Víš, asi jako možná by se na to měl vysrat. A třeba řekneš, jaký to byl hotel a kde. Viděli jste se někdy navzájem nazí? Jo. V bazénu? Jo. No, v sauně? A nebo u tebe na posteli? Nebo to nebylo tenkrát u mě? Prej. U mě na gauči. Slušel tě to. To je tak. Máš mě ještě tričko. A ty trenky, ale takhle velký. Ale ty fakt, Scarface. Jsi si mě nechal. Hej, a ty jsi u mě měl Carface.
Máte někde své nahé fotky? Ne. Jako tvoje, jestli já mám tvoje. Nemáš. Mám video. Jaký video? Mám jedno. To jsi idiot, ne? Nemáš žádný video. Mám. Nemáš. Chceš říct odkud? Ne, nemáš žádný video. Tak nemám. Nic neexistuje. Co bude lidem chybět na světě za 50 let? Podle mě to, co už jim chybí teď. Si myslím, že to furt jako posloucháme, ne? Co lidem chybí. Uhlí. Vlastně se to dotěží všechno. A nevím, jestli se to najde znova. Ne, za mě, podle mě bude lidem chybět svoboda. Jaké ženě a čím jste jí nejvíce ublížili? Ty ne, jak jsi zbil tu frajerku venku. Jak jsi mi se sekal? Jak jsi napoužil a řekl, že jí to čumíš, krávo! Ne, tohle je, jako je to vtip, prosím, nestříhejte to. Je to vtip, že jo? Jo. Já nevím, jestli jsem někomu tak až moc ublížil, možná jo, ale jsem úplně egoista, takže si myslím, že ne. Co by zde měl člověk po sobě zanechat? Dík, pojď, tak tohle bude tak hluboký, že to poserem. Protože já schválně odpovídám takhle, jo. Ale já vím, co řekne on. Každý člověk by měl jednou. Prostě se na celou zamyslet, co po sobě zanechá. Jsme prostě tělo a duše a... Duše odejde a tělo zůstane tady. Takhle, měli bychom tady určitě zanechat svoji rodinu. Protože rodina je to nejdůležitější, co máme. A určitě bychom tady měli zanechat nějaký odkaz, aby na nás ta rodina mohla být hrdá. Jo. Máš pravdu, bro. Dík. To je hezký. Řekněte nějakou moudrost, kterou si pamatujete ze školy. Na hrdiny se vzpomíná, legendy neumírají. Olách nevyrušuje. Měl by být chlap tam dolů oholený. Hele. Já třeba. Já se otevřu, jo. Proč mě opakuješ? Proč mě opakuješ, ty nebyla? Prej, hej, tak teďko v tomhle stupu bude vtipný, když paní budu opakovat. Nebílek, ne, prostě. Já to tam měl napsaný na televizi, jak to dělám. Hele, já se neholím úplně. Já se jenom zkracuju tím strojkem. A myslím si, že je to OK. Já si myslím, že to je prostě tak, jak je to lidem příjemný. A hlavně zásadní je hygiena. Tak, aby to bylo prostě jako... Aby tam nebyl smrad, prostě ne, kámo. Jakože... Tak když seš tam, vole, úplně more záry jak svině, tak je to víc háklivější, jakoby do smradu, ne? Jo, ale zase, kámo, když si vemeš, na těch nejcitlivějších místech rostou chlupy z nějakého asi důvodu, že je to třeba nějaká ochrana. Ochrana, jako jo, dobrý, to je ochrana před čistotou, tak... To je ochrana před tím, aby ti ho nikdo vykouřil. Prej, kde jsi? Máš nejhorší zážitek na záchodě. To bylo asi na hotelovém pokoji, když jsem byl kadit. A bylo asi 3 ráno. A jsem byl na patře sám. A z ničeho nic vyply prout. A já byl nahatej. A byl nahatej a vyply prout, kámo. A byly 3 ráno a byl jsem úplně na strašidelném hotelu. A teď jsem si říkal, že to je přesně ta scéna, moment, jako kdy máš vyjít nahatej z toho jako záchodu a jít se podívat na chodbu a tam čeká ten týpek s tou kudlou. Takže scéna, spousta hoven, spousta krve. Spousta sraček. A nakonec jsem teda jakoby zjistil, že jo, vyply větráky, že jo, jako hlavně, to je píči, vole. Jako, a víš, že... takový to, jak to vypne, ne? No. Opěrnou. A nejvíc je, že prostě vyply proud na celém patře, no. Váš nejlepší zážitek na záchodě. Já pokaždý, když se fakt dobře vyseru, já to mám hrozně rád. Já jsem rád na záchodě, chodím třeba 3x denně, 4x někdy a já mám rád pocit sraní. Jako hotovosti. Já to mám taky rád moc. Zaspívejte refrén skladby Pouze já od Myselfa. Tak já ho neznám. Já taky ne. Mám tě rád, jakože Míšo, ale já si ten track nepamatuju, já nepamatuju moc tracky. Sorry bro. Iba já? Pouze já po česky. Aha, tak to znám, to už jsem v tom tracku. Iba já. Tak pouze já, píčo. Tak ať mluví normálně. Ale trefím mě, že spadneš toho cupinku, ty kundo. Iba já.
iba já. To je dneska všechno. Čau. Díky za povídání se mnou. Nemáš zač. Ahoj. Jsi poděkovala sama sobě? Jsi hodně namyšlená. Děkujem. Cože? Myslíš, že když jsi černá, že ti to projde? Cože? Jsem taky, ty blbče. Yeah.